Testů. Vůz první Hyundai i40. Co je, co bylo blbě? Nový Hyundai i40. Ježíš, já jsem dobře, já jsem zapomněl. Tak jo, tak ještě jednou. Kamera? Jede. Vůz první Hyundai i40. Celé dlouhé roky to byl v Čechách a na Moravě Hyundai. A teď to máme vyslovovat korejsky? Hyundai. Učíme je snad my říkat R? Hyundai. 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 Jokato! Protože to neumím vyslovit, odteď je to pro mě i40. Odkudkoliv na to auto mrknu. Ze předu. Z boku. Ze šikma. Ze spodu. Ze zvrchu. Nejhezčí auto svý kategorie. Koní není úplně špatný výkon, nicméně 15 000 km odhalilo svý. Zapomeňte na to, že si s i40 budete hrát na závodníka. Jasně, ten výkon tady je, ale tohle auto je především stavěný na pohodovou, klidnou a bezpečnou jízdu. Naše i40 je vybavena příplatkovou automatickou 6-stupňovou převodovkou. Já jsem z ní trošičku na rozpacích, protože u dvou spojkových převodovek, DSGčkových, od VW jsem zvyklej, že ty převodovky spotřebu snižujou. U Hyundai je to naopak, ten automat tu spotřebu kope nahoru ve městě o 2 litry a v kombinaci minimálně o litr. Slyšíte něco? No, to je právě to, že neslyšíte. Zvuk, který vás upozorňuje na to, že máte zapnutý blinkry, je tak něžnej, tak krásně, prostě růžovoučkej, že není slyšet! Výtka k hlasitosti výstrahy na zapnuté blinkry je ale jedna z mála, kterou se nám podařilo během zhruba 5měsíčního provozu najít. Zkušenosti po 15 000 ujetých kilometrech. Výborný je bezklíčový přístup do vozu. Poněkud horší nastupování, protože vidíte, au, bims do hlavičky. Inspirativně působí následující věc. Vaše i40 vás vítá. Nastartuju. Teď vypnu. Těším se zas příště. Během míst oceníte celý komunikační rozhraní tohodle auta. Je udělaný výborně, podsvícení budíku nádherný, displej špičkovej. Mám tady Bluetooth streaming audio. Takže, co mám v telefonu? Vyhraje s aparatury, bez drátů. Hezký, opravdu hezký. Někdo bude možná trošku rozčarován z ceny. Za slabší diesel dáte 594 tisíc, za ten náš silnější 136-koňový 644 tisíc. A počítejte dál. Automatická převodovka plus 40, navigace plus 35, hlídání jízdního pruhu, kožený sedačky s perforací a ventilování, vyhřívání zadních sedaček a tak dále, plus dalších 120 tisíc korun. To je hodně na Hyundai, co? Jenže Hyundai předtím nikdy neudělal tak dobré auto jako i40. Palubní desce, jejímu designu, zpracování, obslužnosti a kvalitě nemám co vytknout. Patří jednoznačně na vrchol své třídy. Až na dvě věci. Jinak výborný dotykový displej nabízí pouze tři možnosti intenzity podsvícení. I při režimu málo. To v noci září tak, že jediná pomoc je ho vypnout.
abych vám ukázal druhou věc, která mi vadí. Tak na to budeme muset vystoupit. Mám nastaveno automatické zamykání zadních dveří. Často na to ale zapomenu, takže sáhnu za kliku, nejde to otevřít, potřebuju to odemknout, jenomže se musím soukat do vozu a mačkat složitě čudlík na středovým panelu. Kde mě i40 neustále a nečekaně překvapovala, byl zavazadlový prostor. Obrovský, skladný, velmi dobře vymyšlený. Má hlavně velkou, dlouhou ložnou plochu, takže sem dáte na délku spoustu předmětů, které u konkurentů i u takové Škody Superb musíte dávat na šířku. Strašně sympatický auto, ta i40. Neuvěřitelně sympatický a vstřícný auto. Těch 15 tisíc, co u nás i40 odsloužila, to nebyla jako lehká šichta. To auto dostávalo do těla, dostávalo strašlivou čočku. To, co se mi na ní nelíbí, jsem vám řekl. Nicméně, opravdu, sedněte si do něj, vyzkoušejte si to, budete příjemně překvapení.